Přetáhni mě přes jejich hrdla. Hlas Ory? To má být vtip. Na starožitnou sekačku máš dost velké sebevědomí, Ráste. O jednoho poddaného méně, co, Kayne? Tento vesmír už nic nezachrání. Rást se vždycky vrátí. S tou orou, kterou máš v sobě, můžeme zničit všechno. Se všemi těmi hloupostmi, co říkáš, můžeme zaplnit knihovnu. Oddej se masakru. Strač se ve mně. Natřu umírající hvězdy tvými vnitřnostmi a budu si užívat každý okamžik. Malfajte! Tolik masa, které můžu trhat. Tohle bude napínavé. Zeň! Zeň! Zři, jak se koleso otáčí, jak tato odpudivá existence spěje ke svému vrcholu. Geometrie vesmíru se zakřivuje, láme a krvácí. Nenávidí mě, boj se mě! Kapitáne Yasuo, co kdybys mi řekl, kde ukrýváš tu templářku? A pak zemři. Plácneme si, Ráste. Plácneme! Já nemám ruce, to vůbec není dětinské. Sláva Kaynovi! Usekni jim obličej. Vím, že jsi blízko. Každá hvězda na nebi patří mně. Modlete se za spásu, která nikdy nepřijde. Jsem vždycky na blízku. Posádka jitřenky jsou tady a připraveni zemřít. Pamatuj, tu templářku musíš nechat naživu. No jo, furt. Neděláme tady nepořádek. Běsni, běsni proti vyhasínajícímu světlu. Ale to odbíhám. Kdože seš? Není kam utéct. Sleduješ můj panovníku? Jsme jen pokorní služebníci. Vyhlazení! Tobě to přijde k smíchu. Jsi jen malá, bezvýznamná skvrna. Ano. Ano, víc násilí. Asi bych tě mohl uctít smrtí. Je to konec konců součástí mých povinností. Jako nůž máslem. Počkejte tady na mě. Jestli se vrátím a budou tu nové mrtvoly, budu se hodně zlobit. Přijde něžný déšť tekuté noci, kdy z nebes sestoupí náš prázdný bůh. Všechny je zabijí, bylo by to tak snadné. A tak nenápadité. Máš v sobě tolik ory. Přestaň mi zírat na oru. Naučí se bát jména Kayn. Prostě je zabij. Je to mnohem účinnější. Vyrvi je vnitřnosti. Kéž by na všech bylo tolik masa. Fuj, Ráste. Ne. Střeste se příchodu tmy. Zvěstuji zapomnění. Jinx! Uvidíme, kdo napáchá největší škody. Jsem znovu zrozen. Taková extáze, taková vytříbená hrůza. Jak báječné. Sladké zapomnění. Nenechám tě umřít tak snadno. Té myšlenky si vážím. To určitě. Pokloň se, povídám. Takže ty jsi hlas Ory? Ano, a hvězda, která tě vede. Vidíš to, Ráste? Ráste? Ubohá holčičko, nemáš tušení, co násilí skutečně znamená. Chirurgická přesnost. Pojď si hrát, Jinx. Co je ta věc přede mnou? Jen další červ. To znělo mokře. Byly to vnitřnosti, bylo to krev. Dobrá práce. Co teď?
Láska, naděje, strach. Pohltím to všechno. Vymaluju stěny tvými vnitřnostmi. Můj odkaz tady nekončí. Víc mi toho galaxie nabídnout nedokáže. Kupředu, Kayne, spal za sebou galaxii. Ráste, proč se tak třeseš? To nic, Kayne, nic se neděje. Jsem vykoupení, po kterém prahneš. Já! Máš v sobě uzamčenou sílu, Ráste, a já ji z tebe dostanu. No to snad ne, další prázdné výhrušky, víš, jak je zbožňuju. Takové vycíbené násilí. Co se to s námi stalo, Kayne? Dřív nám to spolu tak šlo. Nelíbí se mi, jak to říkáš. Tak šlo. Vybuduj svoje císařství na jejich hrobech. Tolik vytříbené bolesti, kterou budu rozsévat. Oh, běhá mi z toho mráz po zádech. Báječné. Ticho. Já se nechovám divně. Jen mám hroznou radost, že tu jsem. Křičte za své životy, za svůj svět. Křičte moje jméno, zatímco budu vše trhat na kusy. Na oze je nejlepší ta chuť. Občas mám pochyby o tvém odhodlání. Ráste, to mě uráží. Rást si mě troufl zkoušet a jako první zjistil, kde je jeho místo. Zatímco náš nanicovatý císař dřepěl na svém trůnu, já zajistil přežití naší říše. Tentokrát mi neutečeš, kapitáne. Je to můj trůn. Můj. Kayn je pryč. Zbývá jen zkáza. Za mou říši. Jak se opovažuješ na mě pohlédnout? Taková pocta, Kayne. Sledovat mě, jak zabijím všechno, čemu jsi chtěl vládnout. Ta symfonie násilí, kterou budu dirigovat. Malfajte, jen počty, pse. Tahle oběť je moje. Víš, jaký je rozdíl mezi padouchem a příšerou? Vůle udělat to, co je nezbytné. Tvým lidem tohle přijde vtipné? Ne, nepřijde. Moje říše! V budoucnosti vidím velkou říši. Moje budoucnost. Moje říše. Můj trůn čeká. Vidím ho. Vidím všechno. Žádné následnictví. Ulov každého. Všechny jejich potomky. Dokud nezbyde jedině Kayn. Kdo si chce zapařit, než svět skončí? Nikdo? Jen já? No, tak jo. Podíváme se na to vnější maso. Nejsem žádná pouhá hračka. To jsi řekl ty, ne já. Odevzdej mi svoje tělo. Ráste, jsi tam ještě? Protože já jsem vyhrál. Vás ostatní pustím dovnitř, až budu spokojený. A ani o chvíli dřív. Přede mnou leží spoušť, která se táhne přes nekonečné věky, dokud nezemře sám čas. Cože? To už ses unavil? Ne, že bys mi pomáhal. Já jsem kosatý, pitomče. Já neumím nic jiného, než pomáhat. Vesmíre, pozdrav svého císaře a poznej beznaděj. Další těla. Dejte mi další teplá těla. Spaluj, vraždi, nič. Ty jsi samé kliše. Co pak nevíš, kdo jsem? Potřebuje to předvést. Ale já byl neporazitelný. Podívej, Kayne, pohleď na mé dílo a zoufej. Podmaním si všechny světy do posledního. Tato realita má tak lahodnou entropii. Proč na mě ta holka zírá? Přitahuje ji naše násilnost. Aha.
Malfajte, ty jsi ale věrný pes. Psi umírají denodenně. Zapomnění přivítáš radostně, Yasuo. Ano, zmítání hvězd. Cítím jejich lahodné výkřiky. Vypadněte z mojí planety, vypadněte z mojí galaxie a zůstaňte mrtví. Je už příliš pozdě na to se zmínit, že jsem ničitel stvořený temnou hvězdou? Promiň, Kayne. Na tohle jsem čekal. Císař Kayn, král králů, naše velká vůle, hvězda, která nás vede. Nespi se orou, Kayne, jedině ty jsi toho hoden. Stýskalo se vám? Já vím, že ano. Uděláme si z toho horu. Ty se pokusíš přežít? A my tě rozseknem vejpůr. Neboj se, Treši, už brzo se k tobě všichni přidáme. Tvůj život, dej mi ho. Postav se mi, kapitáne. Postav se mi a zemři. Ty vypadáš silně. Poezie v pohybu. Mám v plánu tolik masakrování, že začínám ztrácet přehled. Najdi slabý článek a pak ho znič. Blíží se náš obrovský a zlomený bůh. Zkouška skončila, ráste. A vida, tvůj vesmír mi není povědomý, ale mohl by být. Co je uvnitř, to se počítá. Kaynova ora napálí můj masakr. Ano. Moje síla se protáhne do nekonečna. Nikdo se mi nepostaví. Prosím, hlavně mě neupust na zem. Dej mi svou oru. Odkud ses vzal? Co chceš? Tvoje chatrná mysl by to nepochopila, ani kdybys chtěl. Nic nepřežije. Chci to všechno. Všechno. Nepřišli ti tě dva v povědomí? Asi máme existenciální krizi. Ta vražda mi připomněla domov. Jak dojemné. Tvá zkouška dopadla neuspokojivě. Co jsi zač? Ale vážně. Veškerá ora, kterou máš v sobě. Zabij je, Kayne. Ukaž mi moc našeho budoucího císaře. Neřekl jsi kouzelné slovíčko. Není to lepší, než umírat sám někde v koutě? Odpovědět mi můžeš později. Spím a bdím, jako hlas ory uzamčený za bordící se hradbou. Pomílený blázne. Nelíbí se mi, jak snadno si mě přivedl zpátky k životu. To bys radši zůstal mrtvý? Ne. Hej, ráste, pamatuješ tenkrát? No jo, vlastně, já tě zabil. Nezapomeň křičet mé jméno, až ti vyrvu vnitřnosti. Skýtá mi to neskutečné potěšení. Rozpoutej mou sílu. Nařizuju ti to. Uklidni se, akorát se strapňuješ. Měl jsem tenhle zapadlý svět vybombardovat z oběžné dráhy. Dobře ses o to tělo staral, Kayne. Tak přepečlivě. Tenhle vesmír a všechno v něm je moje. Zkouška je u konce a já zvítězil. Jsem zvěstovatel zapomnění. Jsem rást. Císař Kayn. Takový velkolepý titul. Líbí se mi. Jsem ten nádherný konec, který nás čeká všechny. Dáme si sekano? Neměl jsi sem vůbec chodit, Zixi. Lezeš mi na nervy. Uctívej můj bezbřehý majestát. Uctívej ho. Jestli chceš znát můj názor, hasaky jsou docela ubohá poslední slova. Co na to říct? Buď si císař vesmíru, nebo nejsi já. Roztrhám tě na kusy.
Brzy přede mnou budou všichni klečet a uctívat mě. Po tomhle vážně toužíš? Ráste, samozřejmě. Chvalte mé jméno! Chvalte císaře Kayna! Děkuji ti, templářko, za to, že spečetila osud veškerého tvorstva. Kolik nespočetných věků jsem čekal, abych mohl zabíjet. Příliš mnoho. Jsem všechno, co jsi kdy chtěla. A víc než to, Jinx. Teď jsem ten mocný já, Ráste. Slyšíš mě? Jsem dokonale příčetný. Ráste neměl vůbec žádný neblahý vliv na... Slyšíš ten zpěv? Očistím tento vesmír. Chudák Kayn, rádoby císař, který se nekonečně řítí do temnoty. Rozdrtím kosti. A přesto zbývá tolik úžasné práce. Ve zlaté opravdu vypadám líp. Říkal jsem ti, že jí máš nechat naživu. Změna plánu. Uhni, červe! Podpora nekonečné prázdnoty. Cítíš jí, Kayne? Nevím, jestli věřím, že je Ora inteligentní. Je mi jedno, čemu věříš. Nebojte se, nebudu pryč dlouho. Pokud mě budete potřebovat, zašeptejte moje jméno. Už chápu. Všechny je povraždí a zhluboka se napíjí. Vraz mě do jejich srdce. Sniž jejich počty. Na to, že jsi starobilý záhadný artefakt, jsi dost upovídaný. Trčel jsem na zapadlé planetě celá tisíciletí. Dopřej mi to. Moje síla je nekonečná. Takový radostný masakr. Připouštím, že vypadala roztomile. No, to si snad děláš legraci. Pro mě si jen nástroj, Ráste. Jaká ironie. Když mám v područí tolik Ory, je moje císařství neporazitelné. Mistrovství. Poslední záškup umírajícího hmyzu. Utopie ve mně. Poznej skutečný strach, neboť já jsem hvězda, která plodí noční můry. Šizmé ticho. Budu vládnout jako tyran a oni mě za to budou milovat. Není to ta nejvelkolepější scéna pro moje císařství, ale bude jí. Chci je slyšet křičet. Pobav mě. Entropie čeká. Hoduji na kostech nesvatých staletí. Nic mi neuteče. Kdo se vzepře, zemře. Ta jediná Odysea, která tě čeká, kapitáne, je tvé vlastní vyhození. Sbohem, templářko. A díky ti za tu nadvládu nad vesmírem. Všichni pokleknou. Jinak spálím jejich světy. Počkat, jak to, že jsme pořád naživu? To by zkazilo překvapení. Temná hvězda je moje treši. Zaslouží si ji jedině rást. Vidíme věčnost. Sláva Kaynovi, dobyvateli všeho míra. Slyš sladký šepot zapomnění. Postav se mi, ty špíno. Teď přijde to nejlepší. Zvěstuju nekonečný oceán ticha. Bude to dokonalé. Takové nádherné tělo. Tvůj hlad po násilí chce uspokojit. Uspokoj se sám. Já mám větší plány. Všichni jste červy. Stojíš na pokraji smrti. Udělej krok. Postav se svému císaři. Nikdo není hoden. Konečně, Suno. Tajemství brány Ora bude moje. Ano, tvoje.
Všichni pokleknou před mou velkolepostí. Řeči, řeči, řeči. Pořád jen mluvíš, Ráste. Nauč se znát své publikum. Ora je ambrozie. Tak sladká, tak rizí. Teď už zbývá jen Rást. Vítaná změna tempa. Nejdřív tvůj bratr, pak ty. Je to vlastně docela poetické. Hluboko vnitru, Ráste, vím, že se bojíš, že vyhraju. Vesmír bude můj. Uvidíme. V mých šlépějích se třesou vnitřnosti bez počtu realit. Maso a krev. Uděláme ti pár nových jezev. Co to je? Temná hvězda. Pomocí toho mistrovství ti useknu hlavu. Tu bránu neměli vůbec otevírat. To je ale zajímavé. Cítím je, Kayne, ty otravné malé krysy. Takže je, všechny zabijeme. Nakonec, ano. Pohltím hvězdy. Všichni se řítíme vstříc zkáze a já to spochňuju. Zemři na místě. Mám pro tebe vtip. Zabiju tě. Konec vtipu. Konec existence. Konec všeho. Kež násilí nikdy neskončí. Ráste, ty jsi mi to odepíral. Tahle moc chutná tak. Dobře. Ne, já si chci ještě hrát. Žil vůbec někdy nějaký lepší císař než Kayn? Ne. Tenhle svět bude prvním krokem na mé cestě k vítěznému tažení. Ten nevkusný erb slouží jako štít? Ne. Zajímavé. Jaké přívětivé nitro. Císař má na sobě šaty. Kdo říká, že nemá? To ty? Ne. Ne. Ano. Až skončíme, budu celý potřísněný tebou. Ora, ora, ora! Chci to! Každý výkřik agonie! Za císařství! Zapomnění čeká! Podvol se mi. Není úniku. Ufňukané mysli nedokážu pochopit, jak moc si to zasloužíš. Vládnoucí útvary bude nutné rozebrat silou. Ano, všechny je rozsekám. Zmítej se ve svých vlastních teplých vnitřnostech. Tohle tělo zbožňuju. Zaspívejme jméno. Tvoje ora je moje. Je tady vůbec někdo, kdo se mnou dokáže držet krok? Jsem všude. Všechny smrtelné výkřiky patří mně. Boží prozřetelnost. Nekonečná síla. Kayn. Je to všechno moje. I smrt zemře. Čím větší jsou, tím hlasitěji křičí. Musíme se seskupit. Seskupit nebo ustoupit? To je to samé. Vážně? Hej, Ráste. Co? Ráste. Co? Ráste. Co chceš, Kayne? Ahoj. Nic mě nezastaví. Tak snadné. Je to všechno tak snadné. Jako by tady ani nikdy nebyli. Ty se ho považuješ. Takové bezbřehé násilí. Zapomnění je pro tebe příliš dobré. Vrať se, abych tě mohl znovu roztrhat. Nebreč, až prohraješ. Copak nemáš trocha smyslu pro drama? Ušetři mě toho. Přikazuju ti krvácet. Rozmáčknu tenhle hmyz.
Co říká hlas Ory dnes? Jdi k čertu, Kayne. Tam už jsem, Ráste. Tam už jsem. Všechen ten nesnesitelný život. Ano, jsi příšera. Už se bojím. Podepíšu se ti na kůži. Nezáleží na tom, co jsi zač, Ráste. Já vyhraju. A ty zemřeš. Poradcům se nedá věřit. Jsou příliš poskvrnění. Ráz by býval řekl... Rást. Napřed jsem dobil tu zbraň. A potom... všechno ostatní. Nyní začne hostina. Zbývá toho tolik dobít. Tolik toho dosáhnout. Neutíkej, to nesnáším. Rást tě už nezachrání, Sono. Tvoje vybuchující tělo mi připomíná další vybuchující těla. Vyhrál jsem. Tohle bude zábava. Podej se mi. Ty blázne ubohý. Tohle byla závažná chyba. Císařský voják a příšera z alternativní reality přijdou do hospody. Počkat, jakže bylo to poslední? Jsou v hospodě, Kayne. Dávej pozor. Vím, že se díváš, Ráste. A líbí se mi, jak moc to nesnášíš. Budou mě milovat. Budou mě milovat. Do mojí Ory ti nic není, Ráste. Tak si tě hezky otevřeme. Nepomůže mi někdo? Nikdo? Hvězdy volají. Můj trůn mi nikdo nevezme. Ani já sám. Potěšení je na mé straně. Budu žít na věky. Postav se příšeře, kterou si vypustila, Sono. Věčný záliv nekonečna. Vydal mi zcela na milost. Tak pojď, Zixi. Vyzkoušej nového císaře. Copak to nevíš? Já jsem císař a proto vyhrávám. Naši krev používají jako palivo, Kayne. Naši Oru. A tuze draze za to zaplatí. Pusť do sebe temnotu. A teď hraj mrtvýho. Tak je hodnej. Každá zářivá hvězda obnažená, rozervaná, pohlcená. Ano. Bolest! Způsobím bolest! Dobrovolník. Rozklad. Extáze, kterou byte sám do stvoření. To další se ti bude líbit. Nepřestávej sekat. Modlete se za každý svět, který upoutá mou pozornost. Čeho jsou to přesně mistři? Umírání, smrtelnosti, obojího. Pohleď na mě, světe! Pohleď na svého spasitele! Radujte se! Váš císař je tu! Sono, tu bránu mi otevřeš! Jednou budu vládnout vesmíru. Možná, pokud se budeš pro jednou soustředit. No teda, Ráste. Já myslel, že jsme přátelé. A teď srazit galaxii na kolena. Můj majestát nikdo nepošpiní. Budou uctívat Kayna. Rást je mrtev. Bude ze mě císař. Potřebuju jen čas a Oru. Na cestě k trůnu se nezaleknu před žádnou výzvou. Noční můra začíná. Nadešel můj čas. Zabijte mě, kolikrát chcete. Temná hvězda se nenechá spoutat. Všichni patří mně, červe. I to mistrovství. Cítíš to také, Kayne? Touhu vládnout, touhu masakrovat. Neustále. K tomu, abych vládl vesmíru, tě nepotřebuju. Tak proč mě nemůžeš odložit?
Mé jméno budou zpívat tisíc let! Kuk, zakřič pro svého císaře! Zakřič, než bude konec! Jen se na sebe podívej. Oháníš se tady tím svým průměrným mistrovstvím. Všechny velké armády čekají jen na můj povel. Chci, aby to nikdy nepřestalo! Víc! Víc! Zixi, skončíme to pořádně hlasitě! Proč utíkají před nevyhnutelným? Je z toho pak lepší příběh. Já si tě najdu. Mě nemůžeš zastavit, ale líbí se mi, že to zkoušíš. Poklekni přede mnou. Taková užitečná schopnost. Kde pak se schováváš? Do řady. Jsi úplná nicka. Přece je nenecháme čekat. Co se to děje? Lhal jsem. Já! Znesvětím tisíc světů. Ne, ta brána! Ukazuje se, že ta kosa byla zlá a chce vyhladit celou realitu. Kdo by to byl řekl? Vyřídím to rychle. Pohleďte na temnou hvězdu! Pohleďte na Rasta! Nejste mě hodní. Takže ty jsi ten zostuzený horník, Zixi. Nehodil by se ani do záložního týmu. Hrozně rád kuchám vtipálky. To si z nás utahuje. A já myslel, že přes drama jsi tady ty. Rástíku, co je to za energii? Mohl bych ovládnout všechno. Císařství ti děkuje. A já taky. Neuděláme si zase večer s karaoke? O tom nesmí nikdo vědět. Takže příští týden? Tak jo. Celý svůj život jsem se cvičil, abych sloužil říši. Nyní bude říše sloužit mně. Tolik masa, které můžu trhat, Malfajte. Sladká spoušť. On vybouchl, to bylo úžasné. Myslím, že mě tím ohodil. Cítím, jak mi v žilách koluje ora. Tohle je boží. Nekonečné moře hvězd. Každá zralá na dobití. Prošel jsem zkouškou té obludy. Jedině já si zasloužím vládnout. Císařství, které se rozpíná po celém vesmíru a ty si nemůžeš dovolit ani pořádný účest.